Ale napiš tam jméno a tím se to dostává. Moc odtám. Maďaři. Pravá, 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 pravá. Ale napiš tam jméno a tím se to dostává. Maďaři. Mámo, tato, dívej se. Mámo, tato, dívej se. Jak uhány máme se. Jak uhány máme se. Kuchařky nám skvěle vaří. Kuchařky nám skvěle vaří. Ať se nám tu dobře daří. Ať se nám tu dobře daří. Vedoucí nás mají rádi. Vedoucí nás mají rádi. A jsou s náma kamarádi. A jsou s náma kamarádi. První úkol ne, vík tam mám být tady v tom cípu, tady žádný úkol není. No jo, mě to taky hlava nebere. Všel, kdo musí tady nás dělat, prdě, až nás. To nejde. No Sandy, ty se škola, to máš svale na rozdíl od nás. To nejde. Pojď ještě jeden. Dobrý, pojď. Níž, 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 koukej do toho. Ne, ne. Nevadí. Ještě máš dvě. Ne. Dobrý, pokaž. Dobrý. Já vím, že to nejde. No, Sandy, ty seš chlap, to máš.